Geht's schon los, oder? Ja, weil wir sowieso gerade in Prag sind, da passte das in den Tourplan. Weil wir ihn noch gar nicht kennen, haben wir gedacht, wir können uns ja mal bekannt machen. Protože jsme stejně v Praze, tak se to jak hodilo do denního plánu. Chtěli jsme se taky trošku zviditelnit. Noch nicht, aber wir haben ja auch eine sehr berühmte Late Night in Deutschland und wenn das ähnlich ist, haben wir eine ungefähre Vorstellung davon. Hey, ještě nemáme představu, na co se nás pan Kraus bude ptát, ale podobné otázky jsou nám většinou kladeny i v Německu, takže to zřejmě bude podobně. Bestimmt einige. Určitě některé otázky určitě položíme.